Dobrý den! Přinášíme vám žhavé novinky ze světa Sonoru! Dnes vám chceme představit další z jedinečných nástrojů Sonor. A sice některé kousky z Orffova instrumentáře. Karl Orff byl německý skladatel a pedagog, který vytvořil po světě velmi ceněný systém, jenž si klade za cíl sjednotit prvky hudby a pohybu. Orff byl Němec a není proto divu, že Sonor nástroje z jeho instrumentáře vyrábí dle našeho názoru jak jinak než nejlépe na světě. Sonor. Hej. Orffovy nástroje od Sonoru proto najdete snad ve všech podnikových mateřských školkách německých filharmonií. A to pozor, včetně regionálních orchestrů jazzového, lázeňského a holícího typu. A proč? Sonoří nástroje pro děti mají snad všechny myslitelné ekologické certifikáty a péče je věnována každému detailu. Například zvonkohry jsou laděny velmi precizně tak, aby děti už od nejútlejšího věku holdovali jen čistým tónům a místo třeba primitivního folku si oblíbili například operu nebo čisté vyšší formy dechovky. Z melodických nástrojů tu máme dva krásné kousky typu myšička. Ve vkusné dřevěné transportní krabici v balení nechybí ani noty a tráva, co by krmení pro melodické hlodavce. Pokud už jste na základní škole a je vám trochu víc, třeba 22, a nevyžadujete zrovna animální provedení nástroje, samozřejmě i pro vás má Sonor řešení. Ano, buď celotónové, nebo rovnou chromatické zvonkohry. Další tu máme ochutnávku ze světa rytmických nástrojů, například dřívka. Nebo nejrůznější typy woodblocků. A chybět pochopitelně nesmí gyro. A jako další tady máme spoustu nejrůznějších rytmických nástrojů, například tato krásná žlutá vajíčka. Tenhle ten brutální tyčinkový tamburín. Maracas. Hustou zlatou tamburínu. A když chcete být hvězda, dát to všem najevo, tak... A nebo čekáte Vánoce, čekáte, je léto a vy pořád čekáte. Zkrátka si můžete založit plnohodnotnou etnokapelu.